A mají dobrý radar teďkon. Pojďte psí, hopi. Že je dobrý ten radar teďkon. Tam přišeli to. Kukine, pojď. Juhu. Radar jede. Eliško, tohle to veliký, tady není nic vidět. Kukin, jo, co tam je? Ale za chvíli se dělá takhle na hrma. Hele, jak tam jsou, už sami šťastný, to je super. Kukin! Co tam je, Kukinko? No, to musí být sáno, to je. Jo. A Roza? Hopulí? Rozi? Rozinko? Hop! Hop ty! Tak, jako Eliška, no. Hop! Mísek! Prosím tě, klid, hej, podívej, jak vypadáš na sebe, podívej se, jo, takhle vypadá mají Maďar, ty, nerváku, ukecanej, no, vidíš to, on je hrozný,